Zákazníci nám volají zejména v nouzi, ať už řeší problém v domácnosti, v zahraničí či v automobilu. My potřebujeme, aby se nám vždy dovolali, aby nám vždy od nich došla zpráva. Europe Assistance zajišťuje asistenční služby pro významné pojišťovny, bankovní instituce či automobilky. Působíme celosvětově a služby zajišťujeme již 50 let, tedy od doby založení asistenčních služeb jako takových. Jsme ryze B2B společnost a s klienty komunikujeme jménem našich obchodních partnerů. Systematicky pracujeme s takzvanými měkkými dovednostmi, zejména s krizovou komunikací. Zákazníci volající očekávají, že se vždy dovolí, že o ně bude vždy postaráno. Pohybujeme se v emočně vypjatém prostředí a řešíme jejich problémy v reálném čase. Moderní technologie, inovace jsou základním parametrem dobře fungující a profesionální asistenční společnosti a asistenčního call centra. Ročně obsloužíme více než 1 milion telefonických hovorů, SMSek a e-mailů. Pro naše klienty máme zřízeno více než 170 telefonních linek, pevných linek, na kterých komunikujeme jak s klienty, tak s našimi obchodními partnery, a to v rámci celého světa. Kompletní telekomunikační i datové rozhraní jsme směřili do správy společnosti Dial Telecom. Máme zřízený datový okruh, kterým replikujeme diskové pole na našem externím pracovišti. V Dial Telecomu jsme za několik let spolupráce našli velmi profesionálního a spolehlivého partnera. Dial Telecom pro nás nalezl vždy vhodné řešení pro naše telekomunikační i datové potřeby.